Takže už vezeme grémia, staromodrý, tak to vám přinést má celkem pěkně, všechno si připravíme, aby jsme nezničili třeba rantl a tak. Takže máme takhle dřevo a tady budeme přidávat dobrý den, externí přímo vzduchu a tady je sopouch. Tak a teď je teď pěkně připravíme, kamínka, vystrojíme, budeme se nastrojovat celý, jo, takže vidíte, že to opravdu není jenom legrace, si člověk myslí přivez kam nám, není to legrace, takže podívejte se, přístup, jo, přístup, vidíte to, nebyli jsme šťastní, ale pomohl nám tady tenhle ten krásný sněhulák, takže jsme to s ním zvládli. Takže vidíte, že Marcela si neoblíbili pouze lidi, ale už i kočky. Wow. Má nás ráda, před chvílí seděla na autě. Takže už jsme usadili na místo. Ještě přidáváme extrémního vzduchu. Upravujeme. Ten tam máme. Tak, přidáváme trubky. Užíváme pouze kvalitní německé trubky. Ale co to jde dozadu? Pojďme. To byla bezkusnost. Za chvíli budeme navěšovat. No, keramiku. Nejde, ke mně možná centimetr, ale víc. Ale ze strany. Teda, pardon, ještě jinak, ze spoda. Zasuneš to tady pod rámeček, jo? Mm-hmm. Trošku si to spustíš a jedeš, nejedeš. Oni tam trošku tlačí ty plíšky ze spoda, jo? Takže ty musíš trochu proti ním. A takhle zasuneš. A teď se to hodce. Pojďme. Pojďme dostat B, už máme akumulaci. Teď budeme dávat ještě boky. Tady si vždycky takhle rozstřídíme na zem a podle systému, jak má být, tak si je takhle navěsíme. A jen všechno dělám v České republice, keramiku, takže opravdu špičková kvalita. Za fantastický peníze vlastně, tyhle ty kamely jsou vůbec drahý na to, co vlastně všechno umí. Akumulace máte jak v keramice, tak i akumulace vlastně ve vnitř, v prstencích. No a vlastně v zásadě keramika vám to sálá, to teplo, takže je to takový to příjemný, jakoby ze sluníčka teplo, prostě kde máte rovnoměrně, jak dole, tak nahoře vlastně prakticky stejnou teplotu. A to je daleko lepší než nějaký klasický kamna, jo, s konvekčním systémem. Tada, tada, tata, přináším vám zázraky, krásný kamna, tak ať vám sloužej. Tak, co jim říkáte? Líbí se vám? Takže ještě se podíváme na haň, na těsnost komory, jo. Takže prosím vás, tady mám ovládání primáru i sekundáru, teď to zavřu, jo. Takže se dobře dívejte, tohle nejsou levní kamna, jsou prostě kvalitní kamna. Vidíte? A už dochází jenom k splinování. Jo, takže opravdu ta těsnost komory je výborná. Teď zase otevřu. Tak, krásně na moře, krásně. Kamna přivezeme i vám, namontujeme, uděláme zátrubnou zkoušku a když budete chtít, tak vám uděláme i revizi. Já vám děkuji, že se díváte na naše videa. Naschledanou. A ještě u těch instalací je krásný, když tady pán měl doma maminku. Podívejte se, napekla nám vynikající buchtu, takže jen nám pečte, máme to rádi. A díky, na sklo.